Tak jdeme na věc. Můžem. Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího pořadu Tegaj. Zdraví Honza Březina, ahoj. Ahoj, Ondra Bačina. Kicom, čau. Čau lidi, máme tady horké léto a od velkého bose Standy jsme dostali za úkol probrat tady s vámi, co si myslíme o zabezpečení bytu na dovolenou. Což je na první pohled takový zvláštní téma, ale protože chytrá domácnost a podobné věci docela akcelerujou, tak si myslím, že nás se to týká. A tudíž pojďme se na to podívat, když je to zadání od velkého šéfa. Takže kluci, první otázka. Spoléháte na poctivý železo, což znamená mříže ve oknech a petlice na dveře a 4 zámky, anebo víc věříte technologiím, jako jsou kamery a chytrý zámky a senzory a podobné věci? Jak to máte v hlavě nastavený, co se týče domácnosti? No, je teda pravda, že je potřeba podle mě v této chytré domácnosti asi zase já třeba dost dávám na bezpečnost a tam je jako ten trade-off toho, jestli jako chceš dát všechno v té firmě, jako se kterou to budeš dělat, jako je třeba Google nebo Amazon, který hodně vnímám, jako že jsou tímhle tím směrem. A nebo právě jakoby někdo, kdo tu bezpečnost bere trošku jako vážnic, jako je třeba Apple, ale nebo i třeba nějaký jako third party, který vlastně mají takový ty necloudový řešení. Ale potom zase ve chvíli, kdy máš jakoby v fuzovkách necloudový řešení, tak je tam problém v tom, že ve chvíli, kdy oni tě vykradou, že jsou aspoň trošku nějak jako chytrý, tak ti najdou třeba nějakou tu domácí nasku nebo něco a vlastně ty záznamy ti můžou zničit. Takže je jako lepší, když si ty záznamy jako posíláš někam jako mimo. A tohle si myslím, že je takový jakoby z toho našeho technologického pohledu asi něco, o čem bychom se měli bavit, jako co je vlastně jakoby ty trade-offy. Jo? Že jedna věc je, že máš sice dobrý bezpečí, máš to jakoby sám u sebe, nemáš ty věci někde mimo, ale potom zase na druhou stranu, že jo, když už tě vykradou, tak vlastně jako máš problém, že ti můžou zničit i ty záznamy a pak vlastně proč to celý dělal. Že? No, ty Kicome, jak seš na tom? No, když vezmu tu tvoji úplně úvodní otázku, jako jestli se spolíhám na tu starou cestu nebo na tu novou, tak musím říct, že se spolíhám spíš na tu, řekněme, starou, a to je nějaký jako zámek, bezpečnostní dveře, i když tady to kombinuju samozřejmě i s nějakýma, řekněme spíš jako takovým jako monitoringem, ale ještě mám teda výhodu, já bydlím na křižovatce, na které je bezpečnostní kamera policie, a teď nevím, jestli městské nebo státní, ale je to prostě monitorovaná křižovatka, která teda jako trochu kouká jako na ten náš dům, což je dobře i špatně zároveň, ale jako z pohledu nějaké bezpečnosti, že by mi někdo vykradl, tak je to vlastně, bych řekl, spíš výhoda. Ale ve výsledku si myslím, že ty moderní technologie můžou pomoct ne třeba úplně přímo z bezpečností, s tou teda samozřejmě taky, ale obecně s nějakým monitoringem té domácnosti nebo té nemovitosti. A teď řeknu zase svůj konkrétní příklad. My máme chalupu, která je odsud vzdálená nějakých 35 kilometrů, a pro mě je třeba důležitý, protože to se nám bohužel jednou stalo, že tam v zimě vypraskalo topení, protože nenaskočil kotel. Jo. A já vím, že tohle to není úplně bezpečnost ve smyslu nějakého vykradení, a to možná řeší třeba i jako pojistka domácnosti, i když zrovna té chalupě moc není co ukrást. Tam bych řekl, že nejdražší vybavení v tom domě jako takovým je lednička, ale co se tím může stát je, že právě se stane takovejhle průser, takže od té doby, protože nemůžeš tam prostě na denní bázi jezdit 35 kilometrů, tak tam mám teplotní senzory, vím, kolik je nahoře a kolik je dole v té chalupě, můžu na dálku startovat kotel přes vlastně řízenou zásuvku, a to navíc jako ještě v nemovitosti, která jako je velmi stará, ten dům je postavený někdy v roce 29, je to fakt chaloupka, jo, ale tyhle ty poměrně jednoduchý věci tam nainstaluješ, takže pokud tam klesne teplota pod 5 stupňů, mně přijde info o tom, že je tam asi problém, můžu na dálku nastartovat kotel, plus tam mám teda ještě dvě kamery, abych jako, tak jako věděl, co se tam zhruba děje, jestli tam prostě vítr neodnesl střechu. Takže to je možná takovej druhý pohled na bezpečnost, ne vyloženě kvůli tomu, aby tě někdo vykradl, ale aby se tam nestala nějaká havárie. Ale já tomuhle strašně rozumím, protože
jak hodně cestuju, tak si uvědomuju, jak vlastně strašlivě bezpečným prostředí žijeme. No, to je jedna z věcí, kterou si uvědomíte v okamžiku, kdy dojedete do země, kde taková ta jako běžná kriminalita je výrazně větší. A je v zásadě jedno, jestli to bude jako blbá čtvrť někde v Americe, nebo jestli to bude třeba Jihoafrická republika, nebo podobně. A to jsou země, kam najednou přijedete a zjistíte, že prostě kolem nemovitosti je 3metrovej poctivej plot a nahoře je dvojitej žiletkáč, každých 20 metrů jsou kamery a u vchodu stojí frajer jako se zbraní. No. Takže tohle je věc, kterou my vlastně tady vůbec jako nemusíme řešit, protože to riziko takového toho bezprostředního ohrožení života nebo takového bezprostředního jako aktuálního ohrožení majetku mám pocit, že většina z nás nevnímá, protože je velmi malý. Jo. A samozřejmě jsou výjimky, ale jako žijeme v neuvěřitelně bezpečné části světa, což je obrovský benefit a díky tomu můžeme jako se mnohem víc soustředit na to, co tady říká Kicom. A to znamená jako spíš jako bezpečnost z pohledu jakoby fungování věcí, živlů a podobných věcí. A tam se pak dostáváme k tomu dilematu, o kterém mluvil Tesláček, kde na jedné straně máme tu bezpečnost a na druhé straně máme soukromí. A ty dvě věci bohužel jako technologicky jdou proti sobě. Já jsem tady před pár měsícema třeba ve firmě instaloval chytrý zámek a kdykoliv jsem se s kýmkoliv bavil o tom, že mám jako nový chytrý zámek, mám z toho radost, baví mě to jako zkoušet, objevovat, co to všechno umí a tak dále, tak jako nejčastější otázka, kterou jsem jako první dostal, bylo, a to se nebojíš, že tě někdo hackne a vykrade. A já říkám, hele, jako stát se to může, jasně, a ty se nebojíš, že někdo jako dokáže otevřít tvůj zámek u dveří, nebo že ti vykopne dveře, nebo že rozbije okno, nebo něco podobného. Přece absolutní bezpečnost jako neexistuje. A já mnohem větší obavy bych měl právě z toho jako soukromí a z toho, co všechno se o tobě ty firmy dozvědí, než z toho, že průměrný zloděj na Žižkově by hackoval cloudovou službu. No, připadá mi mnohem pravděpodobnější, že přijde se sekerou a rozmlátí dveře. Jo, protože prostě tak to je. A jako většinou jsem těm lidem odpovídal dobře, já respektuju vaši otázku a rád bych se zeptal, jestli v autě máte jako ocelovou páku na volantu a máte zamčenou řadící páku, tak jak se to dělalo v 90. A nebo jestli prostě spoléháte na to, že bezkontaktní klíček BMW je prostě v pohodě a vašeho bavoráka nikdo nikdy nenastartuje. To je úplně to samé. A kdo z nás má jako mechanicky zabezpečený auto dneska? Jo, a to je zvláštní. Hele, u nás třeba, já bydlím jako na malý vesnici a tady se prostě všichni znají, takže u nás je jako bezpečnost ještě na takový ty starý úrovni, že tady jakmile přijede auto, který tady jako nemá co dělat, tak už si sousedky mezi sebou jako zjišťují, jako kdo to je a co tam dělá, že jo, takže jako tady fakt třeba jako z tohohle pohledu to opravdu jako tady nemá nikdo šanci teda. Ale to jsme jako samozřejmě mimo technologie, no. Ale jo, jako tohle to, co říkáš třeba s tím chytrým zámkem, tak to je fakt jako úsměvný, protože opravdu je daleko, jako člověk musí říct, co je vlastně pravděpodobnější, že jo, jestli ti tam přijde nějaká smažka, prostě, který ti tam začne jakoby šťourat do zámku, anebo jestli přijde nějaký sofistikovaný hacker, který za prvý bude muset jako vědět, že to máš, že jo. Takže jako musí tam být vlastně ten meč toho jakoby zákazníka a místa lokality a to a třeba i jako nějaký ty vulnerability nějakého exploitu, který třeba ta technologie bude mít, aby on to jako zneužil. Takže tohle si myslím, že jako to největší jako riziko těchto těch technologií, že ve chvíli, kdy ty máš jako jakoukoliv technologii, tak většinou jsi někde uvedený v nějaký databázi, většinou oni o tobě jako něco vědí a že pokud jako hacker hackne vlastně tu jejich databázi zákazníků a zjistí vlastně tvoji adresu, tak právě si dá tyhle ty věci dohromady. To zná, hele, tady to je člověk, který má tuhle tu technologii, má tuhle tu adresu,
já jakoby umím tu technologii hacknout, takže se k němu jako dostanu. Jo? Tohle je něco třeba, co je jako riziko těch digitálních technologií, to jako asi jo. No a mě na tomhle připadá strašně zajímavý, že spousta lidí je ochotná věřit firmám, který vůbec neznají. Jo, a jedna věc jsou zámky, tam těch poskytovatelů toho řešení je relativně málo, tam je to ještě jako docela dobrý, ale vysloveně úsměvný je to třeba u bezpečnostních kamer, kde lidi, aby ušetřili, tak jsou ochotní koupit jako velice levnou no-name kameru, která vlastně kouká do vašeho soukromí, která pravděpodobně ten záznam ukládá někam na cloud, ideálně jako někam do Číny, aby to bylo jako vůbec jako co nejlepší. A vlastně o těch technologiích většinou ty lidi jako o tom, co se děje uvnitř, strašně málo vědí. A dělají to vlastně proto, aby zvýšili svoji bezpečnost. To mi připadá skoro až jako protimluv a mnohem víc než jakoby hackování nějakým zlodějem. Já bych se bál toho, že prostě tady vkládám svoje soukromí do rukou někoho, koho vůbec neznám. Já vůbec nevím, jak s tím mým soukromím bude nakládat. Hele, to a tohle úplně... mě vede... Tohle mě vede jako k zásadní otázce, jestli jste ochotní jakoby víc věřit těm jako velkým hráčům, jako je Apple, Google, nebo třeba ta Alexa, whatever, a nebo jako jestli radši budete věřit nějakému jako separovanému řešení, který si jako jde svojí cestou, protože třeba těch vohekovaných IP kamer je prostě tady celá plejáda a těch případů, kdy se prostě k tomu někdo dostal fakt jako neuvěřitelně triviální cestou, je obrovský množství. Hlavně máš přímo stránky, kde si potom jako zjistíš, jakým způsobem to hacknout, že jo, a tak dál. No. Ale ty jsi mi úplně jsi mi připomněl, když jsem v 90. nebo respektive vlastně na začátku 2000 měl krám prostě s IT technikou a tenkrát si přesně pamatuju, že byly speciální CDčka jako na hudbu, jo, že myslím, že Sony to dělalo, jako který stály asi 45 korun. Prostě tenkrát jako 45 korun za prázdný CDčko, to bylo jako neuvěřitelný peníze, jo. A takový to jakože no-nameový vlastně CDčko, na který, jo, prostě nějaká Čína, tak stálo, myslím, 19 korun. A přišel mi tam týpek do krámu a říká, já si vezmu jako tady tohleto CDčko prostě na tu hudbu, protože si budu jako, že si budu prostě nahrávat nějaký MP3 a potom mi dejte nějaký to nejlevnější prostě na data. A já jsem mu říkal, a nechcete ty data smazat rovnou? Není to jako škoda prostě vyhazovat jako peníze? A teď on úplně na mě koukal, jako co to jako, jo, úplně jsem ho konfrontoval vlastně s tím, co on vůbec jako nečekal, jo. A já mu říkám, no to je tak, že tady jako komprimovanou MP3 chcete dávat jako na nejdražší médium, což jako podle mě nemáte šanci vůbec jako sluchově poznat, ale vlastně jako na data, který by pro vás měly být jako důležitý, tak vlastně na to chcete použít vlastně nejlevnější médium, který jako velmi pravděpodobně za 2 roky se seškrábe ta vrstva a vlastně přestane to tam fungovat, jo. Že vlastně tady krásně bylo vidět, jak vlastně uvažujeme zvláštně, že jako chceme zainvestovat do něčeho, co je úplně k ničemu, ale vlastně naopak ušetřit někde, kde to jako dává strašně smysl, jo, což je přesně, co ty jsi zmiňoval. A já bych právě se chtěl od vás slyšet, protože já jsem si dělal takovou research, už je to jako delší dobu, protože jsem chtěl jako si tady udělat prostě nějakou jako digitální domácnost, prostě takový to jako a la sci-fi film, prostě kde to je všechno hlídaný, všechno automatizovaný. A právě jsem jakoby došel k tomu, že opravdu máš, buď to se jako musíš plně vlastně dát třeba do toho, ale do té Alexy nebo Google, kde to podle mě mají docela jako už vymakaný,
ale je tam právě to totální scary, že prostě ten Google třeba, on ti jako umí rozpoznat i třeba sousedy, že jo, umí ti rozpoznat, jestli u dveří prostě ti jde někdo cizí, nebo je to někdo známý, protože už tam byl víckrát, tak prostě už ho dá jako mezi friendly list a podobné věci. Jako všechno je to samozřejmě na té umělé inteligenci, ale je to podle mě už jako totálně scary, jo, že vlastně ten Google o tobě ví jako úplně všechno. Tak jako jestli vy jste třeba nad tím přemýšleli a co vy byste zvolili, jako jo, protože já třeba nemám rozhodnuto, ale spíš jako se kloním, že ne ten Google a Apple teda, no. Teda Google a Amazon. Apple, ne? Google a Amazon, tak. No, já teda mám tendenci, jako, no, hele, já mám doma třeba v koupelně HomePod, že, ten malej, ten, to, jenom v podstatě jako reproduktor, který si pouštím, když jdu do sprchy, jo, ale jako, on poslouchá, že? Jako, když se na tím takhle zamyslíš, tak ty na něho vlastně kdykoliv můžeš promluvit tím Siri příkazem a prostě řekneš mu, že má zahrát tohle nebo tohle, i když to teda úplně nepoužívám, tu Siri na tom. Ale taky nevíme, teď je Apple v pohodě, nemusí být v pohodě. Obecně, jako, jak to chceš vlastně vybrat? On zamluvil o tom, že jsou firmy, kde třeba si můžeš říct, hele, možná se to někam posílá, ale u které firmy si to jako nemůžeš říct, jo. Třeba já mám na té naší chalupě, mám dvě IP kamery, abych věděl, co se děje v podstatě na dvoře a co se děje v té jedné spodní místnosti. A když jsem se tak jako díval, co si koupím, tak stejně nemůžeš si koupit Appleovskou kameru, IP kameru do interiéru, protože žádná není, jo. Mm-hmm. A hele, a skončil jsem u Xiaomi, no. A teď jako Xiaomi, je to OK, není to OK, už je to tak jako hodně na hraně, že? Když se budeme bavit o té Číně a tady jako, takže a navíc mimochodem to nemá ty certifikace na propojení do toho HomeKitu, což mi bylo v celku jedno, že to je druhá věc, že v okamžiku, kdy chceš, aby ti to všechno fungovalo pěkně právě v tom Appleovském HomeKitu, tak to musí mít certifikaci, hned se to prodražuje, to zařízení samozřejmě, ale stejně, jak vybírat zařízení, které jako v tomhle tom směru bude OK. Takže ano, šel jsem taky tou klasickou cestou jako poměrce na výkon, vyšlo mě z toho Xiaomi, protože hele, většinou, když něco takhle hledám a nechce se mi na to dělat moc velký research, tak si dám na Alze se řadit podle nejprodávanějšího a řeknu si, když si to koupili jiní lidi, tak to dává zřejmě smysl i pro mě. Jo, takže jako žádný velký research jsem si nedělal. Navíc jako na té chalupě, kdyby líkly nějaký záběry toho, co na tom dvoře děláme, tak si nemyslím, že by to bylo nic jako fatálního. I když si jako snažím svoje soukromí chránit, tak si tam většinou jako hrajem s dětma. Nic jako nejsou to žádný data, které by k něčemu někomu byly. Jo, asi tak. Ale do ložnice bych si to nedal. Když mi tady kolega nadšeně ukazoval, že jeho kamerka zapojená do HomeKitu umí poznat souseda, protože ho to najde v jeho Apple fotkách, tak mu to rovnou umí říct, Franta jde k tobě. Zmínil jsi, že i Apple může selhat, tak ono se to i historicky stalo, že byly líky. Trošku se obávám, že Scarlett Johansson měla heslo nebo něco podobného. Ale je otázka, jestli vám připadá jako zodpovědnější a kvalifikovanější Franta nebo Apple, jo? Doteďka lidi to brali tak, že prostě dobře, tak jsou všude kamery, ale nikdo nemá čas se na to koukat, že? Teď tomu nastavujeme poměrně velkou stopku, jo? Že si to jako ti lidi uvědomují, i legislativa jde v podstatě tím směrem jako hej, pozor, takže se teďka všichni uklidníme.